Zombie se objevují ve spoustě filmů a není divu, že jsou i v Pirátech z Karibiku. Jak ale vznikají? A jak je může někdo ovládat? Tohle se spoustou dalších zajímavostí se dozvíte v dnešním videu. Ještě než začneme, tak bych tě chtěl o něco poprosit. Většina lidí, která sleduje moje videa, nemá odběr. Pokud se ti videa líbí, budu rád, když na to červený tlačítko dole pod videem klikneš. Zombie je nemrtvý, který byl za použití speciální magie, jako je například čarodejnictví, přiveden zpět do říše živých. Není ale člověkem, kterým byl předtím, ale funguje jako stroj, bez jakýchkoliv pocitů. Tuto znovu oživenou mrtvolu tak lze za použití pokročilé voodoo magie ovládat a vzhledem k tomu, že nedokáže sama přemýšlet, bude plnit všechny příkazy. Takto si například Černovous vytvořil své důstojnictvo na lodi Pomsta královny Anny. Nějaký divnej, ne? Je to zombie. Co? V původním voodoo slovo zombie odkazovalo na osobu, jež byla ovládána někým, ale kvůli velkému vlivu čarodejnictví se význam přeměnil na právě ovládanou schránku mrtvého člověka. Nejzběhlejším tvůrcem zombie byla Tia Dalma. Jednou vedl Jack Sparrow nevědomky admirála východoindické obchodní společnosti Royce a jeho muže do místa, kde právě Tia Dalma prováděla voodoo rituál. Když Royce odhalil Jackovi svůj pravý záměr, a to odvést Tiu Dalmu k jeho nadřízenému, lordu Cutlerovi Beckettovi, Jack se obrátil proti němu a s pomocí zombies, které přivolala Tia Dalma z džungle, zabili Royce a jeho muže. Další zombie poslala Tia Dalma k Jackovi během hledání Shadow Gold. Jmenoval se Alex a podle popisu Jacka měl zamlžené oči a když chodil, tak z něj upadávaly kousky masa a kůže. Původně sloužil v posádce kapitána Henryho Morgana. Později se však stal Shadow Lordem a napsal o něm knihu. Shadow Lordem se totiž postupně stávalo několik pirátů a nebyla to jedna stálá osoba. Za neznámých okolností však zemřel a jeho tělo se dostalo do rukou Tii Dalmy. Ta ho oživila jako zombie, protože věděla, že je jedinou osobou, která jí může přivést Shadow Gold. To Alex také udělal. Dalším úkolem bylo shromáždit 6 nejsilnějších pirátských vůdců, ale protože Alex nebyl úplně chytrý, tak některým vůdcům dal právě Shadow Gold. Tia Dalma proto pověřila Jacka, aby Shadow Gold vrátil jí. Více o tomto úkolu se můžete dozvědět ve videu o Jackovi, které je právě teď vpravo nahoře na kartě. Řekneme si ještě pár zajímavostí. Jako neživé bytosti byly zombies imunní vůči téměř všem zbraním. Meče nebo pistole na ně neměly žádný efekt. Opičí zombie. Trumfni to. Protože byly zombies de facto chodící mrtvoly, tak byly také v určité fázi rozkladu. Z některých opadávalo maso, ale ti, kteří byli oživeni chvíli po své smrti, si zachovali i některé ze svých povahových rysů. Poprvé se zombies objevily ve filmu Na vlnách podivna. Ve skutečném světě slovo zombie během éry krále Jiřího II. Neexistovalo. Vymyslel ho až Robert Southey v roce 1819. Spousta lidí pokládá Barbusovu prokletou posádku za zombies, ale není tomu tak. Jedná se spíš o žijící kostlivce. V dílu Na vlnách podivna se měl původně objevit zombie jménem Černý Cézar. Byl to odkaz na reálného piráta, který se plavil v roce 1718 s reálným Černovousem. Díky, že jste se podívali na celé dnešní video. Pokud se vám líbilo, můžete mu dát like a do komentáře napište, jestli byste chtěli pokračování, které by se týkalo jen zombie důstojníků z lodi Pomsta královny Anny. Můžete také kanál podpořit odběrem. Nic vás to nestojí a vždycky ho můžete smazat. Budu se na vás těšit u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.